žádné obecenstvo. Jsme strašně moc rádi, že vás napadlo navštívit i naše malé divadlo. Divadlo Kateřina. Za chvíli uvidíte draka. Prince i pana krále. Ale bude toho mnohem více. A tak dále. Všichni herci budou hrát pěkně z vesela a bez hádky. Já, Honza, se vám tady hluboce klaním, protože na pořadu už jsou pohádky. Jo, ale bych vzpomněl, budou-li se vám líbit, můžete se klidně smát a na konci pohádky všem hezky zatleskat. Tak, to je všechno. My už se známe. Pozor, pozor, začínáme. Království žil drak. A ten drak měl rád hrozně princezny. Jako ne, že by si s nima hrál, ale on je jed. Bohužel, no normálně je. Znáte draky z pohádek? Kolik mají hlad? 4. 5, 6, no. Jednu nebo. I stačí jedna hlava dračí někdy. Nebo milion. A já vám zaspívám takovou písničku o jednom drakovi. Jsou tady zlé časy, měla bych se asi, měla bych se asi bát. Měla bych si lehnout, okořit a zhlednout, lékaře si průžku zvát. Není to příjemné pomyšlení, když na vás krutý drak zuby cení. Neplačte mé struny, i když váží tuny, proč se máme draka bát? Ať si zuby cení, ještě tak není, ještě můžeme pěkně spát. Není to příjemné pomyšlení, a nikde nic, kam oko dohlédne. Kde je jen princezna? Co je s ní? Zele bude si krásnou nesplní. No. Co mám to dělat? Já teda ještě půl hodiny počkám. Ale pak všichni poznají, jak strašný je drak. Jedinou cejušku musím obětovat. Srdce mi to utrhne. Všechno slyším. Všechno slyším. Měšte se, králi, radši někam schovat. Třeba se nade mnou drak ustrhne. To jistě. Čeká na tě jistě od pátku. Nedočkavostí se jistě přese. Ale vidím, pane králi, že nemáte nervy v pořádku. Víte co? Procházíte se taky tamhle v lese. Já to tady s drakem už nějak sfouknu. A až bude po všem, tak na vás nebouknu. Oh,
ještě jedno, jo? Co nám víc můžete? Pojďme po ven! Nejvyšší čas. Ujde. Pěkná. Moc jí to sluší. Bude jí škoda. Na mou duši. Jaká má škoda? Povím ti, pane. Pěkná je, to jo, ale jenom na pohle. Když se do ní pustíš, musím tě varovat. I když to navenek není moc znát, kosti má tvrdé jako dráty a jazyk strašně jedovatý, stejně jako její sestřička Harši. Mlč! Rady se mi břicho svírá. Jen klid. Zhluboka pěkně dýchej, když to ještě chvilku nepospíchej. Takže Harašíru si vybral z lídra 6. Pochutnal. A jak sotva ji polknul, nadmul se tak, až mu praskl břicho. To byla rána, a pak bylo ticho. Ne, já nechci prasknout, divič. No dobrá. Já nechci prasknout. Jdu do jiné země. Tu máš pusu, Honzo. To nemuselo být. Pane králi, můžete už jít? Ty žiješ? Vím za příšky. Za všechno teď Honzovi poděkuju. Díky, Honzo. Zaslouží si obměnu. Ať ještě dnes to kdy kdo ví. Princezu dám za žen a k tomu půl království. Království nechci. Jsem jim jenom host. A svých starostí mám, pane králi. Pořád víc než dost. Ale princezu taky neslouchíš. Ta není pro mě, králi, víš? A proč mě nechceš, ty můj Honzo zlatý? A co když máš, holka? Jazyk je jedovatý. A já zůstanu na vodce. Vždycky pro
počkám tady, se rozbývám. Snad tě dočkám, už se stmívám. Babi! Dědo! Já tě slyším asi. Nedělej mi toho. Dědo, zbloudili jsme asi. Baba, popletli nás asi stíny. Já se v lese vždycky bojím, kdy mi na mě někdo sáh. Dokud vedle tebe stojím, nemusíš mít, babi, vůbec žádný strach. Strašidel znám celou fůru. Nejmače! Ruše vzhůru! Všem známý loupežím, grat, tak, tak, tak. O vás přeperu, všechno mám přeberu. Tak dost. Tvoje hlava střepatá nás ani trochu nezastraší. Od huby se ti chlapejden práší. Vida, lupa, okrásná těl. Taky, že máš okradu. Panáčku, nevíš, že tam lesa jeden tygr strašně řádí. Tygr? Pokud nás já všichni. Na mou duši? Na mou duši? Už se bájí. Strašlivě mu oči svítí. Ta potvora je zatracená. Vezmu je na ráno. Ta šelma dravá. Mňau, mňau. Tak pojď sem, naše mindo milá. Mňau. Mňau, mňau, mňau. Mindo, život si nám zachránila. Řídí se ti do tvými radami, kde už tému slovu vždycky věří. Dobře, že chodíš, Mindo, všude za námi. A konec řečí, jdeme na večer. Babi, už se těším, jak si pochutnám. Teď bych šla se z jiný pohádky a rovnou do jiné pohádky. Co takhle takovou pohádku o smutný princezně? Jo. Jo. No tak dobře. No zrovna jsem tuhle u jedný smutný princezně slyšela. Byla vám v komnatě, byla smutná. Nikdo nevěděl, co s ní je. A ona si zpívala. Chudák, takovou smutnou písničku. Slza z tváře padá a te já se ptám, proč pak já, ač tak mladá, jen zárodek mám. Proč mě stále studí a tísní ten chlap a proč pláčem se budím, když mám krátce spát a spát. Kdo to zapovídá? Kdo ten můj žal vyléčí? Kdo má na bolest chlát? Nikdo jiný nepředčí ten můj zoufalý pláč. Nikdo jiný nepředčí můj pláč. Pani učení, no nač, řekněte na.
strašná bohatka. Ne. Jak princ Popleta našel nevěstu? Kde chodíš tam? Já jsem princ Poplet. No, občas totiž všechno spletu, ale to nevadí, to nevadí. Já jsem se děti vydal do světa a nohama už se pletu. Já tu hledám princeznu Blaženu. Viděli jste ji? Neviděla jsi. Tak někdo viděl, někdo neviděl. Viděl jsi? A kde? A ty jsi viděla? A vy jste ji taky neviděla? No. No, to nevadí, ale až ji najdu, vezmu si ji za ženu. To tady ruší tělo, když mě zrovna bolí břicho. Že vás bolí? Není přepapané. To se občas stane, kapitáne. Tak nebudrujte. Nic to není. Co ti to zralezení? A pokrvu do zvěřince. Cože? To to není zase. Ty chceš zavřít prince? Vy jste prince a buďte vítám na zvěřince. Tak děkuji za to. Já se radším ptát, jestli tu někde není blízko hrad. Tady, tamhle, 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 aha. Hrad jsem našel a jestli je v něm princezna Blažena. Ne, to nebude ono. Pani Duba prostě smutná. A to taky nebude ono. Už jsem na to přišel. A jíst blažence chutná? Chutná hlavně, když má hlad. No, tak. To je dobře. To jsem rád. Pani Duba, dám jste. Já vám zavolám. No chci, chci. Blaženko, Blaženko. Musím se prince z něj líbit, ne? Pojďte mluvím k nám. Dobrý den. Dobrý den, jaké máte prosím přání? Ale jaké pak dlouhé povídání, princ Popleta tě chtěl vidět. No, ale když... Já se budu stydět. Jenom mluvte, prince směle, ať tě svou botom jenom. Svou ruku tě poznávám, jsem rád, že tě podávám. Oči máš červené jako maliny a pusinku modrou jako krpy. No, urážky si nepotrpím. Tak promiň, myslel jsem to obráceně. Popletu všechno třikrát denně. Jak si mám Blažen usmířit? Třeba? Ty mě nepůžeš. Princezno Blaženko, řekni, vezmeš si mě za ženu? Popleto jeden, musíš pozor dávat, vždyť já se nechci ženit, ale vdávat. Lidičky zlatí, víte, co se děje? Princezna Blaženko si zase směje. No jo, ale co teď? Teď půjdeme k tatínkovi na zámek. A co já vám generálo dáme? Ty nás budeš o dámku doprovázet. Na naší zámek, že si nesmíš scházet. Blažen se vlepí v husu a pak si dá v pusu.
No tak to jsme moc rádi. Tak já třeba zase někdy, až pojedu kolem, s tím rancem plným pohádek, já takhle vždycky po světě nějaký nazbírám, tak zaklepu na paní ředitelku. Co vy na to? Jo! A zeptám se jí, jestli nás se vám pustí. No my bysme poslouchali od rána do večera. A my vám se zahrajeme. Jestli se vám to teda líbilo, tak to my jsme všichni hrozně moc rádi. Líbilo. No musíme říct, to v každém království takhle není. To my jsme někdy přijeli do království a tam mám byli smutný děti. Seděli, nesmáli se. Oni nám asi ani nerozuměli, takže nám nejdřív dalo velkou práci, byť popleto, než jsme je rozesmáli. No, pak to nějak šlo, ale teda musím vám říct, že jste byli úžasní publiko. No, takže ještě jednou moc krát děkujeme a někdy příště zase ahoj.